Podle průzkumu využívá v létě pražskou městskou hromadnou dopravu až o 10% méně cestujících. I to je důvod, proč dopravní podnik naplánoval na letní prázdniny hned několik rekonstrukcí. Jedna z nich bude například na lince metra C. Dopravní podnik omezí provoz metra v úseku Pražského povstání Kačerov od 5. do 8. července. My musíme vyměnit staré dřevěné pražce za nové betonové a zároveň budou probíhat i instalace mobilního signálu. Pro cestující na lince metra C bude připravená náhradní doprava. V denním provozu tak bude jezdit autobusová linka XC, a to na trase Pražského povstání Pankrác Budějovická Kačerov. Zároveň bude posílen i provoz autobusových linek číslo 135 a 196. Dopravní podnik v červenci připraví pro cestující řadu informačních opatření pro lepší orientaci. U uzavřených stanic metra i v jejich bezprostředním okolí budou například informátoři v reflexních vestách. Ti budou cestujícím radit jak v češtině, tak v angličtině. Na výluku budou také upozorňovat hlášení ve všech stanicích metra. A ve stejném termínu se bude pracovat i ve stanici Davidská na lince metra A. Ta se úplně uzavře pro cestující od 5. do 8. července. Dopravní podnik zde zajistí náhradní dopravu pravidelnými tramvajovými linkami od stanic metra Hradčanská a Bořislavka. Dopravní podnik bude ve stanici Davidská pokračovat už ve stávající rekonstrukci. Během uzavírky stanice například vymění osvětlení nebo třeba nainstaluje vodící linie pro slepce na nástupiště. Natálie Forsterová, Televize Praha.